Každý z nás někdy pronesl větu, já se z toho opravdu zblázním. Kdo je opravdu blázen a kdo si na něj jenom hraje? Co je to takzvaná depka a co hluboká deprese? Co dělat, když se cítíme vyhoření a proč potřebujeme alespoň tři pohlazení denně? I na to se face-to-face face zeptáme mého dnešního hosta, lékaře, psychiatra, publicisty a velmi zábavného muže Radkina Honzáka. Pane doktore, krásný den? Dě Děkuji mnohokrát, dobrý den. Byste mi tak jako v Lídně opravdu přihrál na to, o čem něco vím. V době. Což je vždycky lepší, než být načapaný na na švestkách. Kdo je opravdu blázen? Já jsem si na to udělal takovou svoji definici. Jo. No. Každý z nás něco jiného myslí, něco jiného říká. Něco jiného dělá, něco jiného skutečně potřebuje. A pokud se mu to moc jaksi nerozchází, mm -hmm. tak e, jde tím životem sice tu tam ofackovaný, ale v zásadě v klidu. A když se to začne moc rozjíždět, tak e, tam už ten člověk se dostává tedy vlastně do. E, Kategorie y, odchylek, deviace v tom čistém slova smyslu. A teď je o to, jestli vy to vyhodnotíte jako ničemnost, nebo jako třeba spousta depresivních lidí dostane tu nálepku, že jsou líní. Jo? Mm -hmm. jo, a ne, že neodhadne to okolí. A oni sami si na tu hlavu klidně, ten popel na sepáč jsou depresivní. A, ale tak si že se dostane do, do, do té kategorie obecně sociologicky je nazvaný šílenství. A ty jde o to, která, která skupina odborníků bude právě tenhle typ toho šílenství jak si regulovat, jestli to budou kriminální, nebo jestli to budou psychiatři, nebo jestli to budou vychovatelé géniu. A <hým> v podstatě my máme takovou tu, můžeme říct, tři, tři takové chlívky. Nejtěžší jsou ty psychózy, které mají biologický podklad a je to rozchod s životem na skutečně dalekou kolej. Pak je taková ta oblast těch, těch obtíží, kdy ten člověk v životě naráží, protože jako má určitý jiný požadavky, než který se mu dají splnit, nebo určitý větší nároky. A pak je ta kategorie těch, těch jaksi narušených osobností, kteří si to bohužel nesou od malička mm -hmm. a který to, jako si myslíme, my nevíme, co se v tom mozku děje, jo? My, my stavíme modely. Ale myslíme si, že ty narušen, ta narušená osobnost e, vlastně vzniká z toho, že v těch prvních dvou až třech letech to dítě nedostane takový ten pevný základ a ty, tu jistotu v sobě. Mm -hmm. Takže to hledá pořád takovým tím dětským způsobem. Uh, oni vás budou ne, bezmezně milovat, ale vy jí nekoupíte zmrzlinu, jakou chtěla, a v tu chvíli jste její největší nepřítel. Ty otázce, jaký je rozdíl mezi depkou a depresí, asi takový, že když někdo řekne, já mám depku, tak hmm. určitě nemá depresi. depresi. Málo kdo tuší, co to opravdu je, že? No ne, protože ten depresista zalejzá, jo? Ten jako se s tím schovává, ten se za to stydí a ten by nikdy tu trumfovou osmu nevyhodil, protože to je karta. Takže ty lidi, co o tom tak jako mluví, tak mají jenom tu depku. Mají tu depku jako předtím měli blbou náladu, A a pak mají, pak mají stres. Jo. Ten stres je ale, myslím si, pro vás, odborníky, největší nepřítel v tom smyslu, že toho stresuje čím dál víc. Jsou na nás nároky rok od roku, desetiletí od desetiletí. Tak zaznamenáváte, že těch lidí je víc a víc v tom stresu? No, tak ono je tu jednak ehm, bývaly doby, kdy jsme je, to už vy nepamatujete, ale těch 70 tisíc let na zpátek, jo, <těk> na tý Africk, v té africké sa savaně jsme měli dvojí dvoj nepřátelé. Jedno bylo příroda a druhý byl soupeřící, soupeřící klan. A my, když jsme to dotáhli tedy přes ten Babylon a po ty hrnce a, a až do dneška, tak vlastně jsme si udělali třetího nepřítele to jsme my sami sobě, protože taková ta jednoduchá sociální struktura té tlupy, která pro nás je přirozená 698... 98 lidí, na to máte jednou schizofrenika, pět těžkých, depresie a jednoho psychopata, který mm. to povede. Tak my jsme jako přišli před nějakou dobou, já mám na to takový svůj názor, já nevím, jestli se mnou budou souhlasit kapacity, ale mně je to jedno už. Před třemi miliony let něco strašného bouchlo v naší galaxii. A byla to radiace prostě neuvěřitelně daleko se šířící. A před těma třema milionami let člověk přestal mít takovou tu přirozenou agresi, tu reflexní takovou, že vám někdo šlápne na nohu. Když se oženete, nete, a, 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 a když to bylo tenkrát předtím, tak ho no, třeba eventuálně schutí i zabijete. Takže tuhle tu reflexní agresi strašně zkrotil. A tím se mohl dát do větších skupin, a tím více hlav, více si jak říkala ta Katarina, a, a šlo to ku předu, že? Tepaž ta větší skupina, toho vymyslí i udělá víc. A dotáhli jsme to až sem, kde máme toho třetího nepřítele, to jsme my sami. To je jednak ta kompetice, která, ta soupeřivost, kde opravdu stojí za to dostat se na tom sociálním žebříku co nejvíce, protože E, agrese se šíří zase podle zákona hmm. padajícího výkalu. Jo. Takže je lepší sedět nahoře, než sedět dole. A za druhý, my jsme my jsme totálně ustoupili od toho přirozeného způsobu života. Takže my to ani nevíme, že náš stres všeobecně narůstá vy máte smog, vy máte světelný smog, máte uh, hlukový smog, máte. My jsme nastaveni na určitý množství impulzů, podnětů. A my, i když nebudeme fungovat navzájem, tak už máme takovou spoustu podnětů a impulzů, který ten mozek musí zpracovávat, protože to je zařízení na to, který dává pozor, odkaď co přiletí. A v, v podstatě toho máme daleko víc, než, než e, před 100 rokama. Jan Můj hmm. dědeček pravda zaváděl elektřinu. Ten střídavý elektrický prout, ale do té doby prostě měli svíčku a tu svoukli zhasli a šli spát a byla tma. Hmm. Jo, a já <laughs> jsem byl, to už je nějakou chvíli jsme byli na horách a já jsem si říkal, to bude krásný, a bilezu ven a budu vidět konečně tu celou hvězdnou oblohu a viděl jsem starou belu, protože tam byla sjezdovka, ta byla nasvícená do půlnoci. A to, je, to jsou stresové momenty, kterými neočkrtáváme, ale přitom ten mozek, jo. No a potom ještě přijde v podstatě to, že my jsme přeuštěná populace, a e, o to víc tedy, o to snáš, -ta jako, e, se budí taková ta nejstarší dinosaurí část toho našeho mozku, to je ten strach a stek. Mm -hmm. Jo, a teď vy byste schudil někomu dal do držky a <laughs> v podstatě. Jak to víte? <laughs> <laughs> Každý z nás má svého. Tvého, eh, dobrého, eh, jak si nechme to být. A eh, teď to nejde, jo. Takže t, to v podstatě ne, ta nevypuštěná, t, celý ten problém je, že jakmile já se dostanu do steku nebo strachu, tak mě organismus nabudí se, což je jednak drahý, jednak to přetěžuje určitý orgány a jednak to vy, jak si pouští energii, vynechává energii s některým systémům, jako třeba imunitě. Mm -hmm. Takže potlačovaná, každá potlačovaná emoce je, je vlastně nebezpečná a teď jde o to, kolik se toho člověku Nahromadí a jak moc to umí ventilovat. Co vy doporučujete takovým lidem, kteří mají nahromaděný stres a vztek, aby teda neudělali nějakou blbost? Udělat. No, tak ideální je, když dokud nemají ty staré kolena jako já, je ideální pohyb. Jo? Hmm. Protože tam jako přirozenou cestou to napětí a ta nahromaděná energie teda se vypudí. No a potom e, je jako velice kvalitní naučit se odpouštět. To je, to je velký kumšt a, e, jako dopracuje se k tomu člověk až po životní zkušenosti. A na, teď s Denisou Ostrou vyšla kniha Hajku a jak se vypsat ze stresu. Jo. A já tam mám tu první takovou tu drsnější půlku, kde na závěr doporučuju těch třikrát tři v týdnu 20 minut věnovat nějakému typu psaní a jedno z nich je co nejvíce, co nejhorších vulgarit. Ale. A já, já, jsem si to tak naskoušel a Došel jsem k určitému zklamání ze sebe, protože jsem končil na páté stránce tedy A4 a s malýma řádkama, nicméně na páté stránce už jsem nemohl dát. Takže tam byl ten poslední výkřik, ty Putine, a tím jsem, tím <laughs> jsem jako vyčerpal svou zásobu. ale. Ta druhá půlka od je, Denisa je japanoložka a hajkuje je japonský básnický útvar o 17 slabiká, kam má autor jak si vetknout je, je, jako pocit, náladu, nějakou představu. A to se zapojují zároveň v obě dvě mozkové hemisféry, pač ta levá počítá ty slabiky a ta pravá dává pozor, aby to mělo nějakou hlavu a patu. A, takže v podstatě ta koncentrace tohoto toho typu uš, skutečně stáhne to uh, přebytečné napětí. Vy jste jednou řekl, že Mezi chladnokrevně operujícím chirurgem a masovým vrahem je tenká hranice v rámci toho, no, jak poznat psychopata. To je. E, musím říct, že to je moc hezká myšlenka. No je mi nejvíc líto, že není moje. Jo. Já vím. A, ale ta představa toho chirurga. No, ne, tak my bychom rádi. E, pojem psychopat není obsazen. Psychopatie neexistuje, v psychiatrickém slovníku my jsme ji vyškrtli a to, co bývali dřív psychopatie, jsou dneska poruchy osobnosti a my bychom rádi, proto asi tak jedno procento našich blížních, kteří nemají pocit strachu, tuto tu kategorii, jak si zavedli, a vy, když nebudete mít strach, tak jste úplně jiná, vy jste Marťan, Protože vám se netřesou ruce, vy se nepotíte, vám se nechce čurat. Jo, Te, teď, to je taková moc hezká příhoda, co píše Vondráček, v těch pamětech, jak kolem Mnichova, tak seděli furt všichni s uchem, na rádiu a najednou prostě z toho rádia zazněl pozor, pozor je mobilizace. A byl tam s nima, oni, tam bylo asi šest, a byl tam s nima pes. A ten pes se začal třást strachy a e, připlížil se tedy ke svému pánovi a, a byl t, celý vytřeštěný a ten Mondráček velice Trefně píše, že pes ne, ani nerozuměl rádiu, ani tedy telepaticky nic, ale oni začali smrdět jinak. Ja, protože pod strachu smrdí úplně jinak než pod po námaze. Mm -hmm. Takže těch jaksi nevědomých, podvědomých impulzů, který vysílá ten Marťan, psychopatický, je e, celá spousta, čili je to osobnost v lepším případě charizmatická, v horším případě narcistická. Mm -hmm. Ale vemte to, že 660 lidí je e, v podstatě stádních, který půjdou za jakýmkoliv beranem, jo? jak napsal Čapek, třeba na jatka, hlavně, že nás vedou. Jo. A vy toho psychopata poznáte až po té, co on vás, ono vás teda napálí, mošidí a e, připraví tedy nejen o iluze. Čili to nemusí být e, psychopat ve smyslu fyzického ublížení? Ne, jsou hodní psychopati a zlí psychopati. Jo. Ten hárek, který to jak si první byt, vytýčil tu kategorii, tak te, to byl, on je pár let starší než já, a eh, on, byl, on byl psycholog v kriminále, čili on tam měl jen ty eh, naprosto sadistický a bez eh, em, emocí a bez tohle toho. A ten druhý, tedy Dutton, který dneska pracuje v Oxfordu, říká, že jsou hodní psychopati, kteří taky nemají strach a jdou dělat záchranáře nebo hasiče, mm -hmm. nebo když si vezmete přistání Armstronga na měsíci, tak to by standardní člověk ne, neustál. Psychopatů je tady mezi námi asi spoustu. Kdo je nebezpečný? Takový ten člověk, který se na vás neustále celou dobu usmívá, jak měsíček, jak se říká, měsíček na hnoji, s takovým tím jednolitým až blbým úsměvem, anebo člověk, který se nějak projevuje. Protože já mám občas pocit, že ti lidi, kteří se furt neustále tak usmívají jako, jako sluníčka, tak jsou, můžou být velmi zákařnější nebo víc zákařnější než ten, který projeví svoje city, emoce. No ne, tak ten člověk, který vybuchuje a to, je pro vás lépe čitelné, hmm. jo, a ten, e, t, t, mě t, jako <kluh> říkala spousta lidí, jak e, e, typy, který známe všichni, je, já nevím, jestli se tady smí říct, jako extrémní hajzl, hmm. jo, tak jak na běžné posezení je to milej člověk, který jako byste řekl, že kuřeti nasype. A takže v podstatě, že ten psychopat, takový ten pravý je, je chameleon, on, se, on je hypersociální, on se umí začlenit, to jsou ty ideální ženiši pro moje cerušky. Jo. A běda teda, když je dostanou, tak potom, potom, se ukáže, že to nebylo tak slavný. Takže takový ten, pokud je jako věčně blídný a pak vám brazí kudlu dozad, tak ten je podle mě riskantnější než ten, který je takový prskoř. No je lepší, když člověk má nějaké emoce a vyřve se, rozčílí se, anebo když to v sobě dusíme, protože dusitné. Hele, emoce, emoce, jsou tělesný děje. Emoce jsou řídící systémy, ale primárně tělesný. Vy dřív šlápnete na brzdu, než vám to dojde, proč jste na tu brzdu šlapali. A tak je to s celou řadou těch emocí. My jsme se nakonec dohodli po všech těch handrkovačkách, že máme šest základních emocí, z kterých podobně jako ze tří základních barev se skládá celý to bohatý spektrum. A to je strach stek, to sem přinesli ty dinosauři, radost, smutek, údiv a odpor. Jo, a máte počítačovou analýzu úsměvu monilízy, kolik je tam čeho. A je tam asi 2% právě toho odporu. O. Teď, když to tělo je nastavené. Emoce je e, emoce k nějakému pohybu. Jo. To znamená ten strach je na útěk, ten stek je na rvačku, ten radost je na bobímání, ten smutek je na brečení. A když to, když to neudělám, a jako to zabrzdím, tak e, veškerá ta energie, která tam je prostě nashromážděna, potřebuje nějaký ventil. Nějakej ventil mm. A ten ventil si bohužel najde ve špatných cestách. Jo? Mm. Protože třeba, vemte takovou úplně jednoduchou rovnici, máte adrenalin, insulín. Inzulín je na to, aby spal glukózu do buněk a adrenalíny na to, aby jí vyhazoval, aby byla k dispozici. Takže když vám vyteče adrenalin u cukrovkáře, tak se můžete vsadit, že bude mít hyperglykemii, protože mu spadne ta regulační šance toho inzulínu. Čili to jsou ty nevýhody, když to ne nevodšpun, to je správně. Čili pak vznikají, kromě infarktů, mrtvic, rakovinový onemocnění a podobné věci? No, to ne, samozřejmě... to takhle, podívejte, co, co my tady spolu mluvíme, jo. to je pár minut, že? tak v každém z nás se narodilo několik desítek vadných buněk. Hmm. Jo. A ten imunitní systém je prostě setné. A když vy v podstatě imunitnímu systému odeberete energii, protože ji investujete do toho nevybitého komplexu ještě navíc, tak v podstatě ty buňky se můžou rozprasit. Mm -hmm. Dneska jako ta medicína staví na tom, že všecko je zánět. Mm -hmm. všecko začíná zánětem. Moje tlustý břicho je zánět. A e, fakt, e, a teď vy máte, ty, ty imunitní buňky nečekají, co jim řekne pan rozum. Jo? Oni mají mezi sebou e, e, komunikaci. E, ty ty, ty běžné buňky se tomu říká cytokiny, to je molekula, která přijde a řekne, Pošli mi kyslíky, jo, mm -hmm. nebo zavřít tuhle tu bránku. A když je to u té imunitní mm -hmm. složky, tak se to jmenuje interleukiny. A některé ty interleukiny umějí vyvolat zánět, a druhý zase umějí utlumit. A některý umějí vyvolat a v určitý fázi utlumit. A je to teda nesmírně složitý, a když by ten imunitní systém necháváte chřadnout, tak otvíráte jednak ven dveře infekcím a dovnitř dveře těm chybným buňkám. Hmm. No a tím pádem jste někde zmínil, že proto abychom i byli zdraví, aby i ta imunita fungovala, protože všechno se vším souvisí, tak bychom, Měli mít tři pohlazení denně, aby nás někdo ano. pohladil. No neumím si představit, že <laughs> sedím tady a kolega třeba kamerama mě tady bude hladit. <laughs> no ne, tak my jsme, jako do určitého věku, toto to, to fyzické hlazení je naprosto nezbytné. A pokud to chybí, tak to jsou ty deprivační mm -hmm. syndromy z těch děcáků a... Nebo z těch nešťastných dětí v rodině. A e, od té doby e, my to pohlazení, e, jak si fyzicky nahrazujeme pohlazením psychosociálním. Jo? My jsme začali, já to mám tak za, za, za pětku, za stovku, za kilo za pětku je to jsem rád, že jsem vás potkal, že za stovku je to bezvadný, že spolu můžeme spolupracovat. Za kilo to už je jako daleko cenější. Čili my bychom měli nazbírat, pochopitelně tohle je, tohle je to nejcenější, co co máme i na starý kolena, když s tím ten sex nelomcuje. Ale měli bychom nazbírat určitý množství pohlazení. To znamená, když já budu běhat a říkat, dobrý den, to jsem rád, že vás vidím. tak <laughs> <laughs> prostě, když oběhnu sto lidí, tak je stokrát, se naberu. Jo. A, a kvůli tomu máme vztahy, kterých ty pohlazení jsou intenzivnější. A pak je ještě to, co my udělujeme sami sobě. Jo. To je, představte si takovou, takovou banální situaci doma. Právě jste rozmlátil památeční tajíř po prababičce, který včera odhadli na 40 tisíc jděte se uklidnit kam jinam než do lednice, že tam se nějaký prase uklidňovalo. Před váma je tam kostka másla, vy vyrvete dveře od lednice, vykopnete kredenc, prostě taková drobná domácí lapál je. Jak v tuto chvíli na sebe promluvíte? Ošklivě. Což je úplně na Protože to je dávná vzpomínka, že po bouřce byl klid. Jo. Já bych tu chvíli měl říct: Se sí šikovnej chlapec, tohle se ti pravda nepovedlo, příště bude líp. Jo. A to umění zacházet sám se sebou a ne, nesypat si zbytečně popel na hlavu, kde to není potřeba, a jako ne, neustupovat zlu jo, a umět se tedy ohradit tím asertivním způsobem, či ochránit se, tak to jsou ty podstaty toho, jak dobře být. A já lidem rozdávám takový notísky, kde si mají napsat, kde mají 3 plus tři a to, ta první trojka je Tři věci, které mi udělají radost, abych tak řekl, z milosti Božího, našel jsem tisíci korunů nebo takhle. A ty tři, ta druhá trojka je tři hezké věci, které jsem pro sebe udělal já sám, pro svý potěšení. A to byste nevěřili, jak je to těžké. Jo? Zkuste si to. Zkuste si to a uvidíte, lidi se vymlouvají a kroutěj. Na začátku jako jsme se bavili o té depce a depresi a hlavním tématem posledních let, a vy jste o tom i spolu napsal knížku a řešil jste to, s některými svými uh, pacienty, klienty i mezi známými osobnostmi, včetně třeba Aleše Cibulky, je takzvané vyhoření, syndrom vyhoření. A mám pocit, že těch lidí je čím dál víc právě vlivem tím, jak ta společnost na ně klade ty nároky. Uh, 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 zaznamenáváte nejen si... společnost, oni ty nároky sami kladou na sami na sebe. Ale máte pocit, že uh, čím jste starší, tím toho je víc těchto případů, že to dřív nebylo tak markantní? Ale tak, eh, on už to třeba popsal, že klan má hmm. jednu takovou povídku, povídku, kde toho kluka vykořišťovala ta rodina, on byl jediný živitel a v podstatě eh, končí to tím, že on sedne do nějakého vlaku a jede pryč. Pryč, neví vůbec kam. A, <coughs> takže eh, bylo to tady asi, eh, asi od jak zima. Nicméně bylo tady víc, řekl bych, takových těch možností. To vyhoření spočívá v tom, jak byl napsal Fredenberg do té knihy, Vyhoření je nesmírná cena za úspěch. Čili hmm. když já jdu za tím úspěchem a zapomenu na životní pravdy, tak tam začínám prohrávat, ja? protože já se v tom běsu ženu, dejme tomu, za objevem, kariérou, co já vím, bohatstvím. Čímkoliv a pomalu odstřihuju všechno, co mi v tom životě dělalo radost. A to je ta podstata. Jo? Oni jsou ty e, zevní vlivy, e, který potom tam přidala Maslachova, ale e, ta prapodstata je ve mně, že já jsem ten ctižádostivý, který. E, který jak si je ochoten obětovat e, celou spoustu věcí v zájmu toho většinou nad hodnoceného cíle. No a jak poznám jenom obyčejnou únavu, anebo stoprocentně poznám, že teda tady stop a tady už to vyhoření, prostě Řek, za primitelné. Když přestanu mít kamarády, když přestanu mít e, Záliby, když od rána do večera nemyslím na nic jiného, než, než na to, co mám udělat. A jakmile se mi ten život zúží na hmm. ten jeden jediný kanál, tak už jedu v maléru. Jo. Hmm. Kdy dojedu se silami, je otázka, teda, mých dis, dispozic do té doby. Je to, je to nebezpečný a tak, až tak, že to může končit i fatálně? Ale může... tak většinou ne. Hmm. Ku podivu ty lidi, i, když jako selžou, tak a já mám takovou krásnou tlustou knížku, to mi přivezli takový dvě krásné holky ze Slovenska, která se volá Dně vyhoreně, a to je 21 příběhů, lidí, kteří vyhořeli a vyhrabali se z toho mm -hmm. a teď zpětně nahlížejí na tu svou chybu, kterou udělali po cestě. A tam je, je úžasný citát třeba toho člověka, který, já vám to řeknu česky a to uvím i po slovensky, ale to, abychom zbytečně nemuseli tlumočníky, tak je, On říká, já jsem si najednou po čtyřech letech uvědomil, že mám děti. Jo? A to je, to je právě ten moment, že do, v tom, v tý, na té cestě k tomu vyhoření tohle to všecko, jak si je vodu Že před pár desítkami let byly sebevrazy, pohřbívání za zeď, nesměli mít církevní pohřeb, protože byli, bylo jimi opovrhováno. Mnozí lidi tvrdí, že by to vlastně nikdy neudělali. Co vy si myslíte o tom, když opravdu někdo si rozhodne vzít si život? A není to psychicky dlouhodobě nemocný člověk, s který, kterým to tak spěje, ale že opravdu někdo, koho známe, tak najednou se dozvíme, že prostě to skončil. No. Je to vina jeho nebo spíš i jeho okolí? Počkejte, nemluvme o vině. Hmm. Vina patří k soudu. Hmm. Je to rozhodnutí, a to rozhodnutí vychází z toho, že ten člověk má dojem, že se dostal do kouta a nemá jiné řešení. Hmm. Takže v podstatě pro člověka s těžkou depresí je to únik z těžké bolesti, jo, protože Deprese, duševní bolest. Eh, pak máme ty bídky, tedy ne, ne patologický, ale se eh, sebevraždy, což je třeba eh, ten kostel a eh, ty parašutisti, co odpravili Heidricha, jo. Tam eh, to má jako absolutní logiku a hmm. tam. Eh, jako není nikoho, kdo by se nad tím nějak pozastavoval. A kdy komu rupne v bedně, to je těžko říct. A máte, máte v podstatě ne pokusy o sebevraždu, ale nezdařená sebevražda. Jo. Já jsem měl jednoho takového pacienta, já bohu které jich nemám moc za sebou, ale všechny umím. A od ty první holky, co proskočila v kosmonosích zamřížovaným oknem a až po ty poslední. A to, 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 byl, to, byl, člověk, který jako dělal proto, aby umřel úplně všechno, a jako domyšlený. A vždycky ta smrtka nechtěla, jo. Nakonec teda umřel, odjel dělat kuchaře. Někam do Švýcarska odešel zmrznout, jo. A tam se mu to povedlo, ale tady v Čechách to bylo čtyřikrát naprosto nezdařená. Nezdařená sebevražda a... E, ani... E, Jo, já jsem ho poznal, pochopitelně, v psychiatrické léčebně. A e, ani po té, co se vyhrabal z té deprese, tak e, neměl pozitivní přístup k životu. Byl, byl takový prostě e, e, negativistický a e, do té deprese zase blítnul raz, dva, tři. Máte vy za svou kariéru nějaký případ, nějakého pacienta, že to něco mezi nebem a zemí, nebo naopak velmi úsměvého, na co nikdy nezapomenete, nebo jste takzvaně s nadsázkou chtěl vrátit diplom? <laughs> no, tak já jsem v 91. 90. jsem se dostal do poradní rady Galena, nakladatelství zdravotnického. A já jsem měl tenkrát v ruce knihu pana profesora Bobka, což byl internista z Plzeňské fakulty, který napsal takovou slušnou interní publikaci, Kde se stala chyba. Jo. A tam řekněme si upřímně, že v těch 30. 40. letech moc slavná ta medicína nebyla, takže těch chyb se potom na tom pitevním stole našla celá řada. A já jsem měl takovou ctižádost tohleto zopakovat jaksi v moderní medicíně, a tam jsem napsal o své vlastní blbosti, tu první kazuistiku, kterou jsem těm potenciálním autorům roz rozeslal. Jo. A bylo to o, ne, právě s Babranem. Vy, když máte někoho, kdo, kdo jak si hrozí tou sebevraždou, tak s ním máte udělat e, antisuicidální e, proti sebevražedný e, kontrakt. Jo. To znamená, ty mi teď slíbíš, že až do té doby, než najdeme odbornou pomoc, si nevědeš po krku ani syndrom přes ruskou ruletu, že se někde božereš, se než si zavolat. A ona to musí říct ano. Jo. A. Bylo to naprosto všechno dokonalé a já jsem ty, Tí, tí holce řek, že do té doby, než mě navštíví po druhé v ordinaci, což jsem zapomněl, že ona beme do slova, když došla ke mně do ordinace, tak do sebe kopla tu bub, tenkrát pilulek. Jo. A to, to, to byla moje blbost opravdu v tom, že ta formulace musí být jasná, přesná. No tam ne, nemůžete, nesmíte nechat škvíru k úniku tím tím způsobem. Mělo to happy end? Dopadlo to dobře? Dopadlo to výborně, jak říká ten Krtek. A dopadlo to zaplať pambu výborně a... Je, Nicméně, já jsem tohle poslal jako ukázku, jak, jak dalece je možný být otevřený ve vztahu ke svých chybě, že to od nich nechci až takhle na doraz. Ale mě nebyl ochotný nikdo do toho napsat kapitolu jiný, kromě patologů. Jo. <laughs> jo, takže patologové, patologové, tenkrát pan profesor Bednář nám napsal takovou mozeckou, protože je první druhý čtení a když odvořují člověka s podezřením na rakovinu, tak hned se to odečítá, a pak se to teda pečlivě odečítá druhý den nebo večír nebo takhle. Takže jak moc se trefí na poprvé nebo netrefí. A, ale internisti tedy ani, že jsem jich dost znal, já jsem se víceméně většinu života pohyboval mezi takzvaně normálníma doktorama. Jo. Já jsem dodneška Fickemu a v těch nuslých jsem v gastroenterologické ambulanci. A e, t, takže e, my, my se k těm chybám e, dost neradě přiznáváme, jo. No, e, pane doktore, co vy sám děláte pro to, abyste byl šťastný? A co radíte všem, aby, aby mohli říct, že jsme šťastní, i když každý prožívá něco jiného? Jaká je to rada? Jakou radu dáváte Tak dává... já mám jednak bezvadnou ženu. Jo? Mm -hmm, to je základ. A to je základ, <laughs> už jsme spolu 60 let. A e, v podstatě e, přes spáleniště, přes krvové řeky jsme prošli tedy e, různýma oko, e, situacema. A, takže to je, to je jako něco, na čem můžete stavět e, pak jsem, mám úžasné mnučky. ale jako můj osobní ventil je, já píšu, já píšu kognitivní poezii. Jo. Mm -hmm. Kognitivní poezie je kombinace hlubokého uměleckého zážitku a vědecké pravdy. Takže jeden z prvních mých, jak si, skutečně velkolepých kusů je výpočet komolého kužele zveršovaný. To uznáte, že potřebuje člověk každý druhý den. Ale jako, jako osvětář, jo, kdybych chtěl říct něco vlastně na závěr, takový ten akčlus, tak to je moje báseň, vzkazuje ti dědeček, depresi dá ránu, olomoucký syreček plný tryptofánu. A to je svatá pravda. V olomouckých syrečkách je daleko víc tryptofánu, než v, v, v těch plesnivých syrek, co, co se jako doporučuje. A a pak už vedle máte jenom avokádo. Takže jsme olomoucké serečky a avokádo, ano. říká známý psychiatr Radky Donzák. Ano. Pane já děkuji za krásný rozhovor. Já vám moc děkuji. Přeju zdraví, duševní zdraví nám všem a ať se daří. Děkuju, děkuju a to zdraví. A jak jsme říkali v socialismu, Poslední si nakradem. Děkuji <laughs> moc. Tak to Děkuju. byl náš dnešní host, Radkin Honzák. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.